Město Kuřim je vlastníkem rybníku Srpek a většiny přilehlých parcel, bohužel však vyjma dvou pozemků o výměře 460 čtverečních metrů a 580 čtverečních metrů, oba zařazených mezi ostatní plochy. K pozemkům bylo v roce 2005 zřízeno pro město Kuřim a E.ON distribuce akciová společnost věcné břemeno cesty volného příchodu, příjezdu a uložení a oprav rybníku Srpek a trafostanice. Toto bylo vydáno na základě rozhodnutí pozemkového úřadu Brno venkov. Oba pozemky jsou však pro město stěžejní nejen pro obsluhu rybníka, kdy slouží pro přístupové cesty k hrázi a výpustě rybníka, ale především pro lokalitu jako takovou, a to hlavně z důvodu využívání rybníka a jeho okolí k odpočinkovým a sportovním aktivitám ze strany občanů města Kuřimi, kteří o skutečnosti, že se nejedná o pozemky v majetku města, nevědí a tyto využívají k opalování a odpočinku. V minulosti byly také pozemky dotčeny například projektem revitalizace rybníku Srpek, po kterém se stav rybníka rapidně zlepšil. Bylo ovšem velmi obtížné se s předchozím vlastníkem pozemku dohodnout na vstupu na pozemky. Navíc město Kuřim muselo za tento vstup zaplatit. Odbor majetkoprávní dlouhodobě usiloval o získání pozemků do majetku města. Původní vlastník jejich převod ve prospěch města Kuřimi vždy kategoricky odmítal. Po jeho smrti se s novým vlastníkem pozemků stál jeho syn, se kterým začal odbor majetkoprávní znovu jednat o převod pozemků do majetku města. Nový vlastník byl ochoten pozemky městu Kuřimi odprodat a nedávno došlo i k dohodě o ceně ve výši 450 tisíc korun. Vzhledem k tomu, že celková výměra pozemku činí přes 1040 metrů čtverečních, činí jejich kupní cena za 1 metr čtvereční pozemku 432 korun. Zastupitelstvo města Kuřimi na svém zasedání 19. listopadu 2020 výkup pozemku schválilo, protože cena je přiměřená úřednímu odhadu.